Ahoj, váš přátel, vítejte u nového videa na tomto kanále FIFA 22. Samozřejmě FIFA 22 starší epizoda, říkáte si, proč FIFA 22, když teď má být FIFA 23? Protože teď vyšel EEP 22, co to znamená v překladu European Expansion Pack. Jasný, jak už tušíte, nebo víte někteří, kdo sledujete hlavně FIFU, já bych to převážně nechával na streamy, FIFA je streamová záležitost, aspoň pro mě. Ale tady ten mod mě tak baví, nebo je tam ten český, že je tam přidána česká liga, maďarská, nevím, chorvatská, to teď nebudu jmenovat, jenom spousta nových lig přidaných, plus je tam ještě jako bonus i to nad nadcházející mistrovství, taky v Kataru, který nás teď čeká, tak i tenhle mod tam je. Takže sice před začátkem FIFA 23, ale to mě vůbec nebrání v tom rozjet novou kariéru za samozřejmě český klub. Jaký český klub, to už asi tušíte. Takže to bude formou videí, netradičně, já sám jsem FIFU snad v životě nenatáčel, takže to bude pro mě jaká malinká premiérka. Docela se na to těším, sám nevím, jestli to dám formou sestřihů, nebo celý díly, já vůbec netuším, jak tohle to uchopit a pojmout. Každopádně první pointa, co si odníst, je, že vyšel European Expansion Pack 22, když si dáte do Google EEP 22 download, tak vám to vyjede na první dvou jakoby odkazech, není to nic tajného. Takže se to dá dohledat a nainstalovat celkem jednoduše, no jak říkám, přináší to českou ligu, chorvatskou ligu, spoustu lig, nový turné, nový poháry, nový soupisky, nebo nový soupisky, prostě respektive nám to trošku obzvláštňuje zase tu hru. Takže já si rozjedu novou kariéru, nebudu to hned tady jakoby okecávat, což už jsem dělal teď dostatečně v tuto chvíli, ale uděláme teda, tady stáhneme nějaké nejnovější aktualizace. Uděláme si teda normálně klasický jezd, budu hrát za Dynamo České Budějovice, srdcový to klub rodný. No a pokusím se ho samozřejmě dostat do evropských pohárů. Neříkám, že letos, neříkám, že, jako říkám, záleží zase na podpoře, jo, tady to taky zabere nějaký čas, takže ta česká liga mě fakt baví, minimálně pro mě. Pro mě je to taková série, kterou já si budu hrát offline a záleží zase na nějaký sledovanosti nebo ohlasech, jestli to budu nějakým způsobem nahrávat a šířit potom dál, nebo si to dohraju v koutku tamhle baráku, kuchyně někde sám. Přesněte kontrolu, já budu hrát teda za trenéra Dynama, budu odpovídat i na pozápasové tiskové konferenci na případné otázky a tak dále, to jako by bezpečně vyjím si tohohle pána. Tak, můžeme pokračovat, to budu já, takový s křivákem. Trenér, tak, si dáme samozřejmě autentický klub. Tak a teď tady vám ukážu to, co jsem vám chtěl ukázat. Máme tu teda samozřejmě, tak si to trošku projdeme taky teda v rámci. Máme tu to Chorvatsko, že jo, tahle liga tady nebyla, to vím bezpečně, takže tady Osijek, že jo, Záhřeb, Šibeň, Grijeka, Hajduk a tak dále. Dánská tam byla bezpečně, jenom ty, co vím, že jo, ta, co nás zajímá nejvíc, ta česká samozřejmě, logicky. Určitě Portugalsko vím, že tam bylo, tady máme ještě jako i evropský takový, jakože Červená zvězda, Sofie, Ferencváros, Tirana, Ludogorec, Razgrad, Partizáni. Šerif Tiraspol neznám, Rumunsko tam myslím tuším bylo, Skopsko taky, Spojené státy, Česká republika, to je to, o čem jsem mluvil, máme tu kompletní i s dresama a ze vším, což si myslím, že jakoby celkem nemá chybu. Teplice, Pardubice, Jablonec, Baníček, ty byly AC Spartička, Slávka a tak dále, Řecko, Španělsko, Švédsko, Švýcaři, no tak teď vám přesně neřeknu, která tam ještě přibyla, ale myslím si, že Chorvatsko bezpečně, a takhle je to v podstatě jedno, myslím, že Norsko tam nebylo, nevím. Už vařím z vody. Takže jdeme na to. Já si samozřejmě chci rozjet za Českou republiku, to už jsem tady avizoval. České Budějovice. Domácí úspěch nízký, kontinentální nízký, budování značky nízké, vysoká, střední a tak dále a tak dále. Rozpočet na přestupy. Klub SK Dynamo České Budějovice byl založen roku 1905 a jeho domovem město České Budějovice samozřejmě. Momentálně nastupuje soutěže Fortuna Liga, což je nejvyšší úroveň v ligovém systému v zemi Česká republika. A já bych poprosil o jeden podpis. Děkuji. Tak, domácí stadion, Ochozí, to si ještě všechno můžeme jakoby to, jo. O, barva stadionu, tak to si dáme bílá. Černobílá, tady už to vidím. Černá, bílá. To asi jakoby jedno, ne? Necháme to tok.
barva stadionu. Černá bílá, ano, souhlasí. Barva sedaček. Je bílá. No, mohl bych to nechal. To je rozumné na Dynamo Střelecký ostrov. Tak, pokračovat. To znamená obtížnost, tady můžete vidět, jak to budu hrát, dám to teda na délku poločasu, ještě uvidím, případně to upravím, budeme teda hrát kontinentální ligu, jo, kontinentální, tady konferenční liga a evropská liga, jsou kuzerou zahrnutý všechny tři, mezinárodní přestupové období zapnuto, pracovní nabídky, tvrdost při vyjednávání pružná, finanční, nechce pro přesvědět klubu vypnuto, měna eura a del, takže jak už jsem říkal, tak jdeme na to. Tak začíná nám naše Fortuna liga. Máme i krásný Fortuna balon, máme všechno Fortuna, máme, takže se koukneme na rozpis. Já jako trenér neřád přicházím do tohoto klubu, který samozřejmě důvěrně znám a odmala sleduji, takže jakoby tady všechno jakoby hraje pro mě. Takže zázemí všechno. Víte, co hledám? Že bych napsal jako YouTube. Prostě trenéra. Já napíšu kariéra a napíšeme YouTube. A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager. Mně. Pozvání na přípravný turnaj. Emirates Cup, International Cup. Jaj. Lugano, Galen. Mezinárodní Lugo, Novara, Burgos, Tirana, Villarreal. Ty proto jsou dobré, ale tím, že jsou to by na náš jakoby stadion zase mohlo přitáhnout docela Audi Cup, hele. Paru, Leaver, Cotubus, St. John's, no to jsou všechno týmy. No tak co čeká, tak kde jsou, a nejvíc peněz je... Tady tam byla, ale to je nějaký ještě Bčko, Villarreal CFB. Haken, jaj. Est Galen, to jsou Galen, je Švýcar. Slaven Belu, potom bude myslím Chorvat teda, ne? Austria, Vídeň, Valerenga, Oslo, hele, Norové, i Inter, já nevím, jo, on je tam napsaný, hele, že Švýcar, jsou sami Švýcaři, Chorvat, jasný, Rakušák. 1 900 000 obtížnost. To je velká obtížnost. A já jsem to hned tak na začátku nechtěl dramatizovat, ale tak si dáme teda Audi Cup, no. Tam jsou dva Francouzi, Skoti. To se mi nějak nezdá. Ne, půjdu, mně se líbí tady to. Austria jsou taky týmy pro naše fanoušky, docela i řeknu. Pojď. Tak, takže dobrý den. Takže máme tady samozřejmě tu tabulku, hned to je vždycky vlastně v každém. V každém dílu FIFA, já na to zapomněl, já se podívám, jak máme teda, trošku si uděláme nějakou mužstvo, je samozřejmě jasný, máme Škodu a Zajíce vepředu, Potoční na levé straně zálohy, na pravé je Švec, Čavo, Žavorek, Skobajsa, Havel, Králík, Čolič, tak Sipos je v bráně, to ani nevím, člověče. Dobrá, přestupy nic, to neřešíme, kancelář upozornění, vedení klubu České Budějovice, nějaký upozorněníčko, tak můžeme pročíst. S ohledem na fakt, že váš celý hráč čeká velmi náročná sezona, oceňujeme vaše kladné stanovisko ohledně účasti na turnaji Emirates Cup. Tak samozřejmě, jsou tu nový, tak chci si udělat jméno trošku, že jo. Takže to já si přečtu, se stalo Švýcarsko. Pořadatelem letošního měření sil se stala země Švýcarsko. Jde o skvělou příležitost, jak si ještě před začátkem sezóny zkoušet některé hráče, různé formace nebo taktiky, tak je obrovskou příležitost dalšímu zviditelnění našeho klubu. Jasný. Přestupový trh, jasný. Hlášení z Jurské akademie, všechno našem klubu musí stát na pevných základech. Z toho důvodu investujeme do malých hráčů a naší akademie. Věříme, že dokážeme najít a rozvíjet vlastní mladé talenty. Pozorně se podívejte na mladíky, které máme aktuálně v klubu, to je vaší povinností jistě, abychom co možná nejvíce hráčů dostali, to nejlepší. Jména Kalik Spot má vynikající schopnosti a potenciál stát se prvotřídním fotbalistou. Velice zářivou budoucnost, ne? Naše vize očekávání,
Mám rád, že vás můžeme přivítat v našem klubu a věřím, že pod vaším vedením klub dosáhne úspěchu. Tým SK Dynamo České Budějovice ale nebojí úspěchy jen na hřišti. Musíme také dbát o naši značku, rozvíjet biznis a dělat radost fanoušku. Vzhledem tomu, jako má klub Dynamo České Budějovice identitu a dlouhodobé plány, toto jsou hlavní oblasti, na které nutné se zaměřit. Finanční úspěšnost klubu, výchova mládeže. Pro každou z širmy kategorií vám stanovíme konkrétní cíle tak, aby vlastně co od vás očekáváme v tom, aby tým ve všech těchto oblastech uspěl, hrajete zásadní roli a proto budete mít naplnit zásadní budu na vší budoucnost u nás. Přejeme vám přece se štěstí, vedení klubu s podpisem neřád. Přišla první zpráva skauta. Dobrý den, pane trenére. Podívejte se do zprávy, koho pro vás objevil. Při hledání v regionu vám skaut poskytne... Jsem Daniel Bednář a jmenuji se jedním. Chtěl bych pozdravit info o tom, jak vám společně s dalšími skauty můžeme pomoci. Aha, scouty můžeme posílat, což to je jasný, to si postupně asi jenom tak nějak jako by se neřeklo. Tak, prostředky. Rozpočet na platy 9000, rozpočet na přestupy, zisk 0. Očekávání představení z toho hodnocení dvě neplnil podle plány. Podívejte se musím hráčem ze svým juniorské akademie si obránce. OK, očekávání představenstva, moje kariéra, volné pozice, úpravy trenéra a skauti pro juniorku. Najděte nový talent pro váš juniorský tým. Juniorská akademie, hele, ukáž. Aj, to je naše juniorská akademie. Proč jsou tam Korejci, to tady není Čech žádnej. 15, no, jsou mladí kluci, no. Ben Ugar, Skotsko. Centrum mužstva. Jasný. Co je scouty, taky koukne na ten, takhle jakoby projedu rychle, velice rychle. Sezóna, to jsem chtěl vidět, tak nás zajímá sezóna, přesně. Kalendář, dejte na zápasy a další simulování do data a pravidla rozpisu. Týdeň plát aktivit, všechno to, co měli hráči dělat před zápasem a po něm, takže jim můžu říkat žádný chlastání, žádný cifry, že nesouhlasí a nic. Prostě se pojede striktně a jasně. Tak, tady máme ten cup před sebou, takže ten já bych, domácí liga, my začneme zápasem se Sláví, nekecej, a pak jedeme ty brdě hned do Liberca. Jaj. Denní aktivity. Ty brďo, týdenní rozpis, trénink, pátek, sobota, jasný. Až takhle se to tady dělá, to ani nevím, ty brďo. Dribinkové bludiště, obrané situace, dvojka, sobota. Hráči odpočívají s tím nabrat zpět kondici, ale přicházejí o zápasovou praxi. Stisknutím A změníš aktivitu. A první přátelák máme z Austrii, ty brďo, to je pěkný zápas. To je pěkný zápas. No. Já můžu změnit nebo nebudu to změnit? Pravidla rozpisu. Před zápasem. Jo takhle, jakoby před zápasem. Jo, já jsem před zápasem, bychom měli mít asi odpočinek. Co? Zotavení. To je po zápase vždycky. A týdenní plán, přerušovaný trénink, jen trénink, přerušovaný trénink. OK, tak budu dostávat dvě dávky, když taky si to, no. Budu dostávat dvě dávky. Jasný, přeji tréninku a tak dále a tak dále. No tak trénink, to jsou ty asi, hele, nás zajímá ten turnaj, my to budeme brát, já nebudu ukrčit, ukazovat v tomhle videu každý takovýhle postup, to fakt asi nemá smysl, to by vás to tady asi unudilo k smrti. To znamená, my si ukážeme vlastně ty první tři zápasy z toho turnaje dneska, to je asi pro náš tým, nebo jakoby pro vás asi jako pro fanoušíky a pro diváky asi nejlepší, jak si povedeme v tom turnaji, byť je to koukám teda na jeden zápas s každým, asi evidentně. Takže když bychom postoupili, tak ještě asi tam třeba 13. 14. se něco objeví. To uvidíme, takže to bych začal. Začal bych s tou Austrií Vídeň, já si tady třeba vyzkouším ten trénink. A ukážeme si, jak jsme vůbec jako Dynamo, jak jsme nachystaní na první takový přípravný zápas v naší sezóně. A je to tady, vážení přátelé, první přípravný zápas sezóny.
se zvučným soupeřem, v podstatě s tím nejzvučnějším, který nás čeká. Naše sestava je celkem jasná, Škodák na hrotu se Zajícem, Švec Potoční a Skovaj se to bude jistit. Tamhle je sestava soupeře celkem zvučná, tam Vucic, ty brdo, Haaland, Pečar, Krajer, ty brdo, jakoby Bejč, něco tam mají, ale jako myslím si, že Jsme připraveni, jde o to vyloženě trenér, aby jakoby si ukázal, co od týmu čekat, vyzkoušet sestavu, samozřejmě odehrát slušný zápas, prší nám na první zápas, ale jde o to odehrát se nejlepší utkání. Takže vítejte na stadionu Neder. Tak a jeden. Vofer teda. Tak, začíná teda výkope Austria, vůči balónu. Haaland, to se mi líbí. No, to byl asi Haaland, co? Pravá strana. Tam by měl být Skovajsa, ale promá králík. No, člověče. Haaland ve své první hlavičkové šanci. Ale krásný golmánek. Máme tady první rohový kop. Odhlavičkovaný, nic do bezpečí. A králík se zmocňuje balónu a mohl by z toho být krásný protiútok. Králík přihrává Potočnému. Potočný se zorientovává. Čavoš. Aj, škoda. Potočný. Skovajsa. Ale první dobrá střela od Škodyho. Všem kariéra neohrozila. To byl kariéra, jak se jmenuje ten golman. Na tom dešti jsou ty skluzy nebezpečný, no ale... Tak, Čolič. Má tam volno, centrum. Pěkně se vyhnul skluzu a Švec může jít, Švec tam má volno. Dává pod sebe. Neuvěřitelná šance, kterou Škoda promarnil. Albo tak jako z kroku, no ale dalo se. No, co vám budu povídat. První velká šance ze strany Dynama. Skovajsa zase promáh. Golman rychle rozehrává, Čolič. Pěkně si vyměnil balón. A jde, postupuje, Čolič jde sám, má tady volno, naprostou dálnici. No, ale ta přihrávka, ta byla mizerná. Fanoušci na Středeckém ostrově se nenudí. Byla první rohový kop. Ve 26. minutě. Bude rozhrávat Javorek. Kou bude hledat centrem Škodňáka. Pojď. Ale centr propad. Ovšem tohle byla fotbalová lahůdka, co si tady dovolil. Potočný. Zkoušel to z velkýho úhlu, ale víme, teď se Dynamo dostává trošku do tlaku. Máme tady druhý rohový kop hned po sobě. Zase rozhraný na hlavičku. Krásný zákrok. No, šla by na ty časy, ale golman si to pohlídal.
Myslím, tato hra se musí domácím fanouškům líbit. Dynamo v tlaku. Byl záklon. A bylo to možná tečovaný zase, ne? Bránícím hráčem, či? Nikoliv. Odkopávat se bude ze strany Vídně. Zajíc. Potočný. Zpracoval. Vybídne nikoho ze spoluhráčů. Ne, půjde sám. Obešel obránce. Dává pod sebe. Oh. Tady to bude asi penalta. Nevím, jestli to prověří ještě VAR, nebo si myslím, je naprosto jistý, ale tady myslím, bylo za to potažení, nebo tam co vám ukáže kamera. A tak tady bylo jasný, tohle bylo jasný potražení. Dobrá. Takže z toho tlaku Dynamo vytěžilo na 33. minutě penaltu. Vítečný byl vám. Nebyla špatně kopnutá, golman z jistých směrů udělal perfektní zákrok. Stav utkání 0-0. Tady nám stál u balónu. Ten tr. Spousta nepřesností u hráčů Dynama. Nicméně převzali otěže zápasu o 20. minutě, nepustili Vídni k ničemu zásadnímu. Teď možná. Teď tam nebezpečně, teď si nerozuměli a je z toho gol. Teď si nerozuměli obránci Dynama a to zbytečné nerozumění. Odraženým balónu se Vídeňští dostávají do vedení. Tady to propadnutí. Skovajsa nehraje dobrý zápas. To je to, začínalo přebírat otěž zápasů Dynamo a dostávalo se místě až do drtivého tlaku, tak samozřejmě ono okřídlené nedáš, dostaneš. Tak se teď vymyslí Vučič. Je sám Vučič. Přihrál na Pečara a Pečar samozřejmě vystřelil, ale náš golman krásný zákrok, 43. minuta. To byl Pečar, to byl Holand. Omlouvám se. Krásný si pes. Tak, zkusí nám ještě jeden útok. Pojď, škoda jde do šance. Neuvěřitelný, co dneska Škoda nedal. Tak sudí nastavuje 3 minuty.
Ale. Skovaj se na pravý straně zase absolutně nestíhá. Zase tam vytvořil hrubici jak lázen. Naštěstí všechno hasí zajíc. Sudí dvakrát fouknul píštělky, to znamená, že je konec poločasu, takže fouknul jednou. No, kolikrát fouknul? Prostě fouknul píštělky, je konec poločasu. Kraker to byl, aha. To si nevšiml, 37. No, jak říkám, Dynamo podle mě víc ze hry. Nevyhrálo vůbec špatný poločas. Mělo i víc ze hry, si troufnu říct. Dokonce tam mělo i několik šancí, 100%. Škodovkova gólovka v nastavení prvního poločasu. Ale bohužel stav utkání 1-0. Začíná druhý poločas. Dynamo bude rozehrávat. Vidíme, změny zatím žádný. Sestava zůstala stejná, trenér zatím nesáhl ke změnám. Krásně, zajíc. Javorek. Zpátky na zajíca. Zajíc! To přece není možné tohle místo, ale teď... Trávník je kluskej, hrozně podkluzuje hráč s nepřesnosti. Skovaj se centruje. A centr absolutně do země nikoho. Čolík se tam ještě snaží přeprat a přesprintovat. A tady na pravé straně se nám rozbíhá Hemond. Brání ho Havel. A 2-0. Chyběli nám vzadu hráči. Měl dost času na zpracování, nemusel nikam chvátat, všechno úplně lahůdka. Hráči Dynama měli dovolenou. Tak, potoční. Toč nemá komu, tak vrací zpátky na Havla. Havel na Čavoše. A Čavoš se rozbíhá. Vychází o balón. Hemond. Svádí souboj s potočním. Ikvič, Wüstner. Hemond. Havel ho brání. Králík. S Hemondem svádí souboj a je ty brdo, golman neskutečný zákrok předvedl. Vyrazil konečkama prstů. Krásně se tam naběhl na hlavičku. No, hráči nám jsou tady trošku v šoku a rozladění si z toho druhého gólu. Trenér sáhne k prvnímu střídání a je to teda u Vučič půjde dolů. Což je pochopitelný útoční Vídně. Už si odbil svoje. Tak, trenér Dynama bude střídat si až po rohovém kopu. Holman má. Tak trenér se rozhodl, že bude taky střídat. Bude to asi kus za kus. Šmelík Švec.
A Grič za Čavoše. Čavoše. To všechno stejný posty, pěkná hlavička. Tak a teď mohu jít ovšem Čmelík sám. Čmelík je vystřídan, takže má spoustu, spoustu energie. Ale to není snad možné, tohle je to střídající hráč, tah trenéra, ty vole, to by se oplatil konečně, zápas by se mohl zdramatizovat. Tady to by měl mít Cipos spolu s Králíkem, nebo se Zajícem, nebo s kým to tam hrál, Havel. Javorek, schovaj se. Co vymyslí? Přihrává potočnímu. Ten už dneska se dostal do jedné situace. Hráči nám to nevykombinovali moc špatně, nicméně ta na nepřesnost je až šílená, ty brně. Šestý, sedmý rohový kop. Desátá třetí minuta, Huškovič, střídající hráč, ale drží ho tam Skovajsa, který tam opět nevyhrál souboj. Holand stále přichutí. Tak, Králík, Havel, Javorek, hledá někoho vpředu, našel Zajíce, Potočný. Otočný pěkně, byl faulován, ponechaná výhoda a tohle už by mohlo být na kartičku. Sudí vytahuje žlutý kartonek 76. A tohle bylo ošklivý zákrok. Tohle byl teda mizerný centr. Tolič. Tak, Zajíc. O, tohle byl hrubý faul. Co se nám to začíná žlutit ke konci. Kuemi to 84. dostává žlutou kartu a tady to by se podle mě dalo ocenit červenou kartou. Tam už mi nikdo nebránil, abych šel sám. Tak, uvidíme, co ještě Dynamo, jestli něco vymyslí ke konci zápasu, stav utkání zatím stále 2-0. Center na krátko. Bez center do bezpečí zažehnali. Tam byl nepřesný center. Vypadalo mi, jako kdyby nevěděl v tu chvíli, co chce. Tak. Další útok, už se tam žene lavina černobílá. Nic. Co dál? Ale není možné, to je druhá ty zápasy, tak tohle to už je neuvěřitelný, opravdu. Hostujícího golmana, který chytá skvěle. Tak, ale od golmana už zápas skončí. Dynamo prohrává, Zlín 2-0. Bude na hodnocení trenéra, jak se k tomu dokáže postavit. Nicméně opticky jsme neodehráli špatné utkání, jistě jsme měli převahu. Ale bohužel fotbal se hraje na skóre a to je 2-0 pro Austrii Vídeň.
Tak, co se týče statistik zápasů, držení míče České Budějovice 54, střely 14, 12, úspěšné přihrávky 99, 105, vyrovnaný zápas po všech stránkách, no. Jen to skóre, ale na tom se dá celkem zapracovat. Tak, Valerenga vyhrála 2-0 a 4-1 vyhrála Galen. No, druhý zápas bychom si mohli od, nebo takhle záleží, od máme tu Valerengu vlastně, Valerenga. Jsem nastala těch 7 minut, je hrozně moc. Takže já přemýšlím, že bych si dal se nějaký tréninky. Pak já tu první epizodu teda takhle ukončím. Byť jsem teda myslel, že ten turnaj dohrajem, ale ono je to fakt zdlouhavý. Já aspoň tak já uvidím, jak se to bude chytat. Stihnu si v klidu udělat druhý díl, ať to trošku frčí. Ten turnaj chci bezpečně dohrát, mě jde o tu sezonu, že za čistou sláví. Možná odehraju i v offu, tu sestavu si svým způsobem nějakým způsobem dám jenom nějaký sestřih, třeba jak jsme hráli, okomentuju to třeba off a uvidíme. Proto to video všechno, já vám moc děkuji a uvidíme se u další epizody. Mějte se krásně, užívejte života a ahoj.